Ahoj cestovatelé, vítejte při sledování dalšího výletu po Česku. Dneska se mnou podíváte na Jižní Moravu, konkrétně do oblasti Mikulovska. No a já jsem dojela do Valtic, kde se půjdu porozhlédnout nejprve po zámku, po areálu zámeckém, no a potom budu pokračovat směr Mikulov. Došla jsem na náměstí Svobody, tady v historickém centru Valtic. Valtice jsou malou obcí, asi mají zhruba 3,5 tisíce obyvatel. Je to významná vinařská oblast, no a tady tohle historické centrum je památkovou zónou. Stejně jako Lednicko-Valtický areál, ten teda spadá i do oblasti světového dědictví UNESCO. No a já teda teďka se půjdu podívat k zámku. Od 10 by měla být první prohlídka. V rámci zámku je možné navštívit několik okruhů, no já jsem si zvolila ten základní, hlavní reprezentační okruh. Byla jsem na váškách mezi tím okruhem po knížecím bytě Františka I. Lichtenštejna, ale nakonec jsem si zvolila tady ten hlavní reprezentační okruh, abych se podívala do těch hlavních místností zámku. Vstupné je 240 korun, tady ten okruh by měl být dlouhý asi hodinku, no a provádí se co půl hodiny. Na internetu je možné si koupit list i online. Takže prohlídka hlavních reprezentačních sálů byla zajímavá rozhodně. Jsem se dozvěděla nějaké zajímavé informace nejenom o historii zámku, ale i o zdejším vybavení. První zmínky o Valticích, o nějakém hradu, tak pochází z 10. století až potom, ale ve 14. století v roce 1395, tak tady tohle panství přebírají Lichtenštejnové, před nimi tu chvilku byly Zéfeldové. No a Lichtenštejnové vlastnili tady tohle panství až do roku 1945, kdy jim byly majetky zkonfiskovány. Na konci druhé světové války tu v zámku byli umístěni ruští zajatci, kteří část interiéru zdemolovali. Po konfiskaci majetku Lichtenštejnu, tak tu potom byl v části zámku také zřízen ženský tábor pracovní. No a během bolševických let tak se k zámku nechovali moc dobře, prakticky všechen inventář byl rozkraden nebo poničen. A tady na zámku ve Valticích se takce natáčelo také několik filmů, jednak Svatba upíru a nebo potom série o Marie Terezii. No a ta prohlídka v těch 10 hodin byla fajn, protože nás bylo celkem 7. Bylo to takové komornější, příjemnější, v pohodě jsem si mohla projít ty sály, může se fotit. Takže já teďka už se vydávám zpátky směr vlaková stanice, tam je rozcestník a půjdu potom po modré dál už směr Mikulov. Přede mnou je teda 17 km do Mikulova, teďka po modré, celou dobu půjdu po modré. No a za mnou už jsou teda 2 km, kilometr odtud k zámku, kilometr zpátky, takže dneska mě čeká nějakých 19 km. No a je 11:30. A vzhledem k tomu, že mám před sebou celou trasu, tak si budu muset asi trošku víc pohnout dneska. I když zase už se smívá konečně kolem 8, takže mám dost času.
My jíme klasicistní zámek Belvedere, no a ten byl postaven na počátku 19. století a sloužil pro chov bažantů a pávu do zdejšího lednicko-valtického areálu. Došla jsem do Hlohovce a tady je takové vyhlídkové místo a občerstvení, ale bohužel mají napsáno, že budou mít otevřeno až od června, takže se tu teďka neobčerstvím, ale půjdu se podívat tady na tu vyhlídku. Tak za mnou 4,5 km, přede mnou 13,5. Teďka jdu k hraničnímu zámku, který v 19. století stával na místě, kde procházela hranice mezi Moravou a Rakouskem. Potom v roce, nebo po první světové válce, tady tahle oblast už připadla Československu, tehdy to spadalo do oblasti Dolního Rakouska. Došla jsem k hraničnímu zámečku, ten byl postavený v roce 1826 až 27 a původně jim teda procházela v té době zemská hranice mezi Moravou a Rakouskem. A na průčelí je právě napsáno německy, že je to mezi Rakouskem a Moravou. Zde byl symbolicky obnoven hraniční potok, který právě procházel takhle zámečkem, středem zámečku a odděloval Moravu nebo Markapství Moravské od knížectví Dolnorakouského. Takže teď jsem na bývalém území Dolního Rakouska a když přejdu, tak budu na Moravě. No a je tu taková malá zahrádka s občerstvením na posezení, třeba na pivko nebo tak, na kafe a kochání se přírodou Hlohoveckého rybníka. Já se teďka napojím na naučnou stezku Lednické rybníky, stále budu pokračovat po modré, no a tady tou mírně zvlněnou krajinou kolem Vinic, tak už budu dál pokračovat na Mikulov. Potom mě čeká výstup na Svatý kopeček, to bude asi největší převýšení dnešního výletu. Došla jsem kolem menších vodních nádrží, na kterých plavaly kačenky, tak jsem došla tady k rybníku Nesit, ten je teda vypuštěný zatím. No a tady je také farma Nesit, kde je zřejmě v létě možné si dát nějaké občerstvení. Teď je to teda zavřené, takže já pokračuju dál směr Sedlec a další 4 kilometry. Došla jsem do Sedlece, je to místo, kde lze také ochutnávat vína, ostatně jako v celé téhle oblasti. Bohužel ještě je brzo, v dubnu, od května, takže až se sem vypravíte, tak si můžete tady udělat nějakou ochutnávku. No a já pokračuju dál najít rozcestník a předpokládám, že už by to mělo být do Mikulova nějakých možná 6 kilometrů. Thank you.
prostě sníh objeven, mám za sebou 9 kilometrů a přede mnou je 7 kilometrů. No a z těch 9 kilometrů tak byla docela velká část po asfalce a už je to docela znát, trošku mě bolí chodidla, tak doufám, že teďka se to změní a zase se dostanu třeba někam mezi pole na nějakou neasfaltku. Třeba ani se mi zdá se splnilo, asfaltka skončila. Takže teďka jdu zase mezi poli, konečně po měkčím povrchu. Zde je odbočka do vinařství Vican, které teda sponzorovalo nebo se podílelo na tvorbě filmu Bobule. Tam teda teďka nejdu, bohužel cesta vede mimo. Takže za mnou 11 kilometrů, na Svatý Kopeček 4,5, do Mikulova na náměstí 5,5 kilometrů. Takže ještě tak hodinka, půl, dvě hodinky s oddechem na Svatém Kopečku. Samozřejmě by se to zdalo zvládnout rychleji, ale tím, že se zastavuju na focení a natáčení, tak mi to zabere trošku víc času, ty výlety, než když člověk prostě jenom jde. Teď se mi tady podařilo vyplašit dalšího zajíce, dneska už druhého, ten teda utekl. No a ani jsem to nedořekla o tom zajícovi a teď tady je srneček. Tady asi už dlouho nikdo nešel. Trošku neudržovaný. Možná to vedou tady vedle, i když ta značka vedla teda tudy. Došla jsem k bývalému lomu Svatý Kopeček Sever, no a tady na druhé straně je zase přírodní památka Janičův vrch, také bývalý lom. Tak na tomhle místě do roku 1946 stával kopec Janičův vrch, tyčil se do výšky 332 metrů nad mořem, bylo něco menší než sousední Svatý Kopeček, ale protože se skládal z kvalitního vápence, tak se tu v roce 1946 začalo těžit. No a těžilo se až do roku 2000. Kdy byl vytěžen poslední vápenec a nějaká podzemní voda to tu potom zatopila a teď je tu z toho takové příjemné jezero. A je to teda přírodní památka, je to zimoviště některých ptáků. Tady ta stavba hned vedle dolů, tak je to Mariánský mlýn, který tu stojí už od 16. století. A já pokračuju dál po modré na Svatý Kopeček. Vystoupila jsem na vyhlídku na Svatém Kopečku a v dálce za mnou jsou Valtice a celá ta oblast, kterou jsem prošla. No a tady na tom svahu nádherně kvetou kosatce nízké. Zde ta louka na Svatém Kopečku je plná kosatců. Nejenom těch fialových, ale i žlutých kosatců. Svatý Kopeček je dominantou Mikulova, je to náboženské poutní místo. No a také je to místo jedno ze silových míst, kde prý z toho kopce vychází energie. A ta prý vychází právě z místa, kde je postavená zvonice. Takže pode mnou už je Mikulov. Já se teďka vydám dolů do centra města. Půjdu na autobus nebo na vlak podle toho, co stihnu.
Takže zde bych se s vámi rozloučila. Doufám, že se vám dnešní výlet líbil. Pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte, odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu. U příštího videa zase.